Buďte pozdraveni, přátelé. Dneska je sobota, je krásný počasí. Jsem stával dost brzo na to, než bych čekal. Ale dneska vlastně ten díl, by, pokud se nepletu, tak by měl být díl 111, to jsou 3 jedničky, což je pecka. A takovýhle krásný číslo tady dlouho nebude. Já jsem byl teďko nakoupit. To je neskutečný, jak moc jsou ty potraviny obarvený pro to, aby se lidi kupovali. A pak ty, který obarvy nejsou, tak vypadají úplně mrtvě. To je neskutečný. Já jsem aktuálně dokončil vlastně takový hrubý návrh těch mých stránek nových, který plánuju. Počítám, že do 3-4 dnů by mohly být už nějakým způsobem live. Možná týden, uvidím, jak to půjde, a tak úplně to kódování toho webu nemám rád. A dnešní téma, tak si probereme věci ohledně drog, a to přesně můj názor na jejich legalizaci a tak dál. Takže řekl bych, že by to mohlo být zajímavý, dost pravděpodobně to bude hodně ukecaný pak zase na konci, protože nechci moc tady ty myšlenky štěpit, ale znáte to, já si vždycky něco řeknu, ono to je pak úplně jinak, takže stay tuned. Je čas jít. Akorát tady začal někdo vrtat do zdi, takže to bude masakr, tyvo. Jsem čekal hrozně dlouhou dobu, že bych to jako nahrál ten zvuk. Vždycky, když zapnu telefon, tak ten člověk přestane vrtat, to je úplně neskutečný. A nedávno jsme tu měli vlastně téma ohledně držení zbraní. Tohle je to jako dost podobný téma a mám jako na to i dost podobný názor. Akorát, co se týká tady toho tématu, nebo této problematiky, tak je mnohem víc ještě podložená statistikama, který mluví úplně proti tomu trendu, který vlastně dneska je. Ve zkratce, můj názor je takový, že bych legalizoval víceméně úplně všechno. A protože jak už statistiky a historie jako nějakým způsobem ověřila, tak veškerý tady ty boje proti drogám, zákazy a tak dál, tak stojí neskutečný peníze. A jsou vlastně úplně kontraproduktivní a k ničemu. Dneska si teda během tohoto dílu řekneme proč, co a jak. OK, takže to už se nám trošičku připozdilo. Má hovado, doufám, že to bude vidět. Takže pojďme se podívat na tu první část vlastně ohledně té legalizace drog. Tak je to, že vlastně prostředky na ten boj tak jsou mnohem větší, prostě rostou děsně nahoru. A víceméně ta míra těch lidí, kteří jsou nějakým způsobem závislí, tak je konstantní skoro, jo. Takže to je jeden z mála jako dost velkých argumentů, proč vlastně nemá cenu proti těm drogám bojovat. Protože lidi, kteří je chtějí sehnat, tak si je seženou. A jediný vlastně problém tím, jak jsou delegalizovaný, tak je to, že se nedají sehnat. Nemůžete si ověřit kvalitu, takže dost často lidi fetují ještě větší sračky a díky tomu prostě končí fakt špatně. Takže to je podle mě jako jeden z těch důvodů, proč. A jak už jsem zmínil, tak tady máme nějakou věc ohledně té kontroly kvality, tím jak je to delegalizovaný, tak tady vlastně ta kontrola kvality neexistuje. Jsem si tady vzal takhle na pomoc tyho partičku lidí. A vlastně řekneme si něco o té legalizaci, nebo proč to tak je. Viděl jsem totiž několik studií. A ty studie vlastně zkoušely, že pokud lidi, kteří jsou závislí na těžkých drogách, tak jak jsou dneska prostě klasifikovaný, jak to je, což je taky nesmysl, to si můžeme říct asi příští vidu něco. Tak, tyhle ty lidi vlastně, když měli přístup vlastně k drogám, které byly čistý, měli to zadarmo, nemuseli kvůli tomu krást a tak dál, tak ty lidi se byli schopni během docela krátké doby začlenit do společnosti, tím jak neřešili problémy s penězma, kde sehnat, jak sehnat to zboží a tak dál. Takže začali prostě potom následně docela normálně fungovat. Což je podle mě jedna z věcí vlastně, že ty lidi končí jako trosky, ne kvůli tomu, že jsou závislí na drogách, ale kvůli tomu, jak je to vlastně i situovaný. Není na to, když vás vytroubí nějaký kokot v Mercedesu, když jedete v jednosměrce, jedete po správném směru a jedete za koňským spřežením, který jede prostě asi tak 2 km v hodině, a ten týpek vás prostě vytroubí, tak se mu jako ukázal, ať jako jede teda kokot. Tak koukal ještě víc jako debil, protože tam před ním opravdu byl ty koňský spřežení a v té jednosměrce se nedal obět, že jo, tak ty vole. Si někteří lidi mají fakt nasráno, kolik.
Pak je tu samozřejmě hromada případů, kdy se několika členým týmům, nebo ten tým měl klidně i několik desítek členů, tak se jim podařilo vlastně nějakým způsobem tenhle ten gang, toho, který s těma drogama obchodoval, zatknout. Co si myslíte, že se stalo? Vůbec nic. Jsou tady jako dvě věci, co se dějou. Jedna z toho je, že to zabere hromadě lidí, hromadu času. Je to dost nebezpečná práce a nakonec se to podaří. Ano, zavřou se ty zločinci a tak dále. Ale co se stane s těma prodejem drog? Vůbec nic. Krátkodobě tam opravdu není kde sehnat. To znamená několik hodin. Jo? Takže po půlroční práci, tak ty drogy nejsou vlastně k dostání třeba 2, 3, 4, 5 hodin. A pak už se nějaký další vlastně gang, nebo dejme tomu skupina, která zjistí, že na trhu je místo, tak zaplní to místo a jede se dál. A má to samozřejmě negativní následek pro uživatele. Je to dražší. Protože to je nedostatek v tu chvíli, tak je to dražší. Takže tam je problém s tím, že prostě trh si vždycky najde cestu a pokud je poptávka, vždycky bude nabídka. Takže vlastně celý tady ten obrovský konglomerát vlastně všech možných skupin, které bojují proti těm drogám, víceméně úplně postrádají smysl. Je to smutný, ale prostě statistika mluví za všechno. Další vtipná věc při tady těch daily vlogách, tak se naučíte dělat hromadu věcí jednou rukou. Protože dost často držíte nějaký stojan, stativ nebo tak dál. A musíte dělat všechno jednou rukou, nedej bože, mám většinou ještě preknout, takže mám prostě obě dvě ruce plný. Takže všechno musím dělat takovou minimálně dvě věci jednou rukou. Neskutečný. Jde se domů, budeme pokračovat. Konečně v klidu doma pokračujeme v tématu legalizace drog. Řekli jsme si důvody, proč jako úplně ta delegalizace nefunguje a teď si řekneme podle mě nějaký scénář, který by byl asi, když by se ty drogy všechny legalizovaly, jako kompletně všechny. Mělo by to určitě za pár následků. Jeden z nich by byl ten, že by v určitou chvíli nebo vlastně v tu dobu té legalizace všech těch drog, tak by určitě narostlo ten počet lidí, kteří ty drogy užívají, protože by najednou to všichni chtěli zkusit. Nebo všichni. Určitá část, protože lidi, kteří to zkusit chtěli, tak to zkusili. To je dost jako negativní, dejme tomu, ale stejně lidi, co zkusí drogy, tak je většinou zkusí tak jako tak. Takhle by zkusili aspoň ty drogy čistý, takže by nebyla tady šance toho, že sehnali prostě nějakou vomítku a frkli si to někam, což je prostě největší problém. Druhá věc je ta, že by samozřejmě ceny šly úplně někam jinam, protože drogy jsou drahý, hlavně proto, že se nedají sehnat, protože jsou ilegální a ty lidi je prostě jako reálně chtějí. Pak tady máme další věc, co by se nějakým způsobem stala po té kompletní legalizaci drog. Určitě by odpadla hromada takových těch odpadních drog, jako je třeba ruský krokodýl. To je prostě úplně chemický koktejl, který vás prostě rozežere. A ten vzniknul jenom kvůli tomu, že prostě nebyly ty drogy dostupné. Jo, takže vlastně hromada těch špatných nebo těch opravdu chemických hnusných drog, který z vás udělají prostě reálně fyzicky zombie během pár týdnů, tak vznikaly jenom kvůli tomu, že normální nebo dobrý drogy nebyly dostupné, takže lidi si vymysleli nějakou náhradu. Jo. Tak to fungovalo vždycky. Nabídka, poptávka. Jo. Lidi prostě chtěli drogy, ale neměli cash. Tak na trhu vznikla náhražka, která byla prostě levnější. Nic jiného v tom není, prostě je potřeba se na to koukat opravdu jako business. Já chápu, že ne každému se to takhle líbí, dejme tomu. Já určitě nejsem zastánce drog, nejsem člověk, který by vůbec jako ani aktivní užívání drog nějakým způsobem podporoval nebo tak dál. Nebo nedej bože tvrdil, že je to všechno fajn a ty věci jsou prostě úplně safe a dělejte si, co chcete. Drogy jsou prostě nebezpečný. Z mýho pohledu ale bohužel nejenom drogy tak, jak se teďko berou, protože podle mě celé rozdělení lehký, tvrdý drogy a tak dál a povolený drogy jsou úplně nonsense, protože máme tady alkohol, který je podle mě jedna z těch nejhorších drog, protože společensky absolutně uznávaná a prostě všechny to berou úplně naprosto v pohodě. A to je prostě ten největší shit. Když uvidíte člověka, který se prostě tamhle vyleze z tramvaje, spadne, plazí se, protože je ožralej, tak si na ně všichni jak jako ukážou, zasmějou se, haha, ten přebral a jdou dál. A když uvidí týpka, který bude, dejme tomu, a když uvidí člověka, který bude vlastně pod nějakým účinkem drogy,
tak všichni budou říkat fuj, to je feťák a tak dále, a to je prostě další shit za shitem prostě. Tady to je přesně, to už jsme si říkali v několika dílech, hrozně moc škatulkujou jednoduchý věci s jednoduchým významem. Jo, prostě drogy špatný, alkohol, zábava, nevole, píči, tyjo, já nevím, tyjo, prostě proč se ty lidi nemůžou probrat? Prostě všichni si myslí, že jako je to nasávat denodenně jako fajn nebo tak. Tohle to neříkám kvůli tomu, že já nepiju. Já nepiju, protože jsem s alkoholem měl docela jako dost problémů, takže pro mě byla jedna varianta, buď ano nebo ne, pít, nepít, jo. Nic mezi tím já prostě nemám, takže já jsem si nakonec vybral před skoro 7 lety, pokud se nepletu, tak jsem si vybral tu variantu, že prostě nebudu pít radši. Protože prostě alkohol je fakt zlo a já jsem ho neměl pod kontrolou, bohužel. Už jsem to těžce nedával a člověk jak stárne, tak nejenom, že to nedává finančně, prostě byly měsíce, kde jsem byl schopen propít třeba 20 litrů měsíčně úplně v klidu a bylo mi fajn, ale pak už to prostě nedává ani fyzicky a díky tomu to pak přestává dávat jako celkově ten chaos psychicky kolem toho. Takže to je můj krátkej názor na to, proč bych legalizoval drogy, proč je to asi fajn, proč bychom na tom ušetřili a víceméně bylo by to win-win situation pro všechny. Já doufám, že vás tohleto téma bavilo, doufám, že jsem to shrnul nějakým způsobem dobře, tím jak jsem to dostal zase skrz celý den, tak možná jsem něco řekl dvakrát, možná mi něco uteklo, takže se za to omlouvám, bohužel od toho jsou prostě ty daily vlogy, že opravdu je to moje reálná tvorba, reální myšlenky a jediný, co střihám, tak většinou jsou takový ty A, E a prostě většinou vám to tam pustím skoro všechno. No nic, mějte se krásně přátelé, uvidíme se zítra, čus!